Prahou bude nově brázdit tramvaj v barvách trikolóry. K 30. výročí samostatné České republiky v pražské Stromovce představil primátor Zdeněk Hřib, jeho náměstek Adam Scheinherr i technický ředitel dopravního podniku Jan Šurovský. Je to vlastně akce v součinnosti s magistrátem hlavního města Prahy, kdy my jsme poskytli k dispozici tramvaj typu 15. A je to vlastně pro nás standardní polep celovozovou reklamou, dalo by se říci. A tramvaj je z vozovny Pangrác a tím pádem bude jezdit na linky, které obsluhuje vozovna Pangrác. To znamená namátkou jsou to třeba linky 17, 18, 11, 14 a ještě nějaké další. Připomíná nám výročí 30 let od doby, kdy byla založena samostatná Česká republika a také vlastně výročí toho, kdy se Václav Havel stal prvním prezidentem této země. Je vyzdobená uvnitř jeho citáty. Ty citáty, myslím si, že i po těch 30 letech mají stále svoji platnost. Připomíná třeba i významné události jako vstup do Evropské unie, do NATO či vítězství hokejistů v Naganu. Za mě je to hlavně ten prožitek, že si člověk při jízdě do práce připomene trošku historie v tom každodenním chumlu a myslím si, že v tom je to osvěžující. Vůz slavnostně vyrazil na svou první oficiální cestu ve čtvrtek 26. ledna po 9. hodině ranní a bude cestující několik měsíců vozit na pravidelných linkách. Pro televizi Praha Veronika Kuželková.